musíš si uvědomit, že se pohybuješ na místě největší jaderní katastrofy jako v dějinách lidstva. Já jsem tam zdrhal z nějaký továrny, seč mi síly stačily, protože v jeden moment jsem spustil čidlo. Za 2 vteřiny po mě začal řvát nějaký chlap z místnosti vedle. To jsem vůbec nechápal, že se tam objevil. Byl fakt kurva velký a fakt zlej. A do toho, když jsem zdrhal, tak jsem slyšel čokly. Jako, takže to bylo fakt jako... Oho, život, tyhle. My jsme celou dobu toho se hlídali, aby nás nikdo jako nechytil, ty vole, že jo, a nakonec, když jsme se potřebovali nechat chytit, tak jsme takhle chodili kolem toho checkpointu, oni na nás čuměli a oni si mysleli, že jsme z oficiální prohlídky, ty vole, a nikdo nás nechtěl chytit. Vážení a milí diváci i posluchači, vítejte v Suterénu. A tentokrát poprvé s naším neonovým nápisem Suterén, takže teď už je naše studio opravdu kompletní. Pokud nás posloucháte na Spotify nebo na Apple Podcasts, tak si určitě nalaďte i náš YouTube kanál, kde budete moct vidět, jak pěkně, nebo doufám pěkně, to tady teďka vypadá. Moje jméno je Tomáš Zemánek a mým dnešním hostem bude Richie. Urbexer, autor blogu, facebookového blogu Unlimited Freedom a také autor knihy Zápisky Stalkera. Černobylský deník Zápisky Stalkera, tak to říkám dobře. Díky, že jsi přišel, Richie. Ahoj, čau. Richie, v první řadě bychom si měli asi vysvětlit, protože nás poslouchají i lidé, kteří třeba vůbec nevědí, co je to ten urbexer, co je to urbex. Tak, urbex z anglického originálu Urban Exploring je doslova městský průzkum. Průzkum moderních ruin, pod tím si můžeš představit prozkoumávání opuštěných industriálních prostor, opuštěných rodinných domů a vil, kdy samozřejmě tady ta aktivita nese nějaká specifika, ale doslova je to průzkum moderních ruin. Proč lidé dělají tenhle urbex? Nevím. Proč to dělají ostatní, ale když budu mluvit za sebe, tak rozhodně, a já si teda myslím, že to je většinová vášeň jako všech urbexerů, je vnímat ten kontrast vlastně těch opuštěných prostor, kdy, nebo respektive prostor, který postavila ruka člověka, ale zároveň příroda se už bere zpátky. Vnímat ten kontrast jakoby mezi tím, kdy se střetávají takový dva světy. Jo. Takže myslím si, že proto je prostě většina urbexerů třeba tady ty místa zaznamenává na fotografie, stejně tak jako já. A potom vlastně na těch fotografiích opravdu vnímat ty prostory postavený člověkem a zároveň, jak už ta příroda prostě to drtí a bere si zpátky, různě prorůstá mech, kapradí prostě. A jo, tak ten kontrast je prostě nádherný, je takový fascinující. Takže myslím si, že tohle je jeden z těch hlavních důvodů, proč vlastně lidi fascinuje nějakým způsobem opuštěnost prostor. Ty jsi v rámci urbexu, české urbexové komunity celebrita a já jsem s kluky jako malý taky třeba byl v nějakém opuštěném baráku nebo byl jsem někde v nějaké hale prázdné. Znamená to, že jsme taky dělali urbex nebo to už musí člověk vědět, že to chce dělat? Já začnu tím, že určitě nejsem celebrita ve světě urbexu na české scéně, jenom jsem vidět, což je oproti jiným urbexerům dost nestandard, protože urbexer jako takovej si vlastně schovává svoji identitu, protože urbex je tak trošku jako za hranou zákona. U mě je to trošku jinak, abych to chtěl uvíct na pravou míru, u mě je to trošku jinak, protože já se snažím svým urbexem ještě, nebo tím, co dělám, potom dál motivovat lidi v něčem trošku jiným, v dalším odvětví, který na stránce jako jedu, a proto jsem vystoupil vlastně z té anonymity. Jinak, abych ti odpověděl dál, tak já jsem už taky jako poměrně hodně mladý člověk, lezl do opuštěných industriálních prostor hlavně. Našel jsem v tom lásku a dělám to vlastně skoro 20 let a v tu dobu jsem nevěděl, že dělám urbex, protože ten název vlastně neexistoval. Nicméně podle tady těch jako dnešních názvosloví a měřítek de facto, nebo jak to říct, tak ano, dělal jsem já i ty urbex. Jenom ten název v tu dobu ještě neexistoval. Ono ten pojem jako urban exploring, já ti neřeknu, jak dlouho prostě existuje, ale co tak nějak jako mám navnímaný z internetu, tak maybe 10 let třeba. Jo, fakt hodně plácám, teď nejsem si úplně jistý, ale není to zas až tak jako novodobý název, názvosloví. Teď se pojďme bavit o urbexu už na nějaké úrovni, na které ho děláš třeba ty. Má ta urbexová komunita nějaká svá specifická pravidla? Jo, tak jako jedním z nejvíc základních, nebo takový to úplně nejzákladnější je, že prostě neodneseš nic než fotky a nezanecháš nic než stopy. To ve zkratce znamená to, že prostě se do objektu za prvý nevlámeš násilně, to je prostě fakt jako základ, nejseš prostě zloděj a nic neodneseš. Nejseš prostě zloděj. Jo, v momentě, kdy cokoliv odneseš z toho opuštěného prostoru, i kdyby to bylo
promiň, ale posranej šroubek prostě z továrny, v ten moment jsi prostě zloděj a nejseš urbexer. Takže základem toho všeho, jako když navštěvuješ tady ty místa, je nevytvořit násilně vstup. Ono to je dost důležitý i v rámci toho, když tě potom chytne třeba ochranka prostoru nebo přijede policie, tak tohle je potom právní ochrana jako pro tebe, jako takovýho, že jsi nespáchal trestný čin, ale jenom přestupek. A potom teda, že nic neodneseš, nic neukradneš. Jak to urbexeři vnímají morálně? Protože říkal jsi, že se nesmíš nikam vloupat násilně, nikde vykopávat dveře, rozbíjet okna, štípat ploty a tak dál. Ale samozřejmě ten urbex v podstatě vyžaduje to, aby někde něco porušeného bylo. Že jo? Jinak se tam prostě člověk jasně nedostane. Tak dost často je to jakoby vlivem zubu času. Ten objekt prostě, teď je jedno, o jakém objektu se bavíme, jestli o industriálu, opuštěných vilách nebo tak, ale vlivem času prostě ten objekt začne chátrat a objeví se prostě skulinky, kudy se dá dostat dovnitř. Může to být zrtulelý okenice, jo. Díra ve střeše prostě, to je dost častý jako problém tady těch prostor, kdy střecha je jako srdcem celého toho objektu a v momentě, kdy je jakkoliv narušená a začne do objektu zatýkat, tak ta skáze je poměrně rychlá a dělají se prostě v uvozovkách skuliny, kudy se dostat dovnitř. Potom samozřejmě se stane to, že ten objekt už je třeba vykradený, tím pádem jako teď si tam nějaký jsou, nebo vandalové, chodí tam přespávat různí jako lidi, že jo, tak ty si vytvoří ty vstupy. Ale ty jako urbexer využiješ prostě jenom tady těch cestiček, který už tam nějakým způsobem jsou tady těma vlivama. Jo, ty prostě nevemeš štípačky a nepůjdeš jako si tam vyštípat zámky, abys prostě se podíval dovnitř. To udělal někdo třeba před tebou. To není tvoje věc prostě, to tě nezajímá. Jako, jo, někdo byl prostě kretén, ale ty ten kretén nebudeš. Jak dobře tohle urbexeři dodržují? Setkal ses někdy s tím, že někdo viděl nějaké jako naprasklé okno, třeba něco, tak prostě už to tam dorazíme, anebo opravdu jako ne? Co se týče české komunity, tak nikdo takovej tady není, nikdo takovej nic nedělá, až na jednoho člověka, který se nazývá urbexerem, ale to žádný urbexer není, nebo on se tak nenazývá, říká, že dělá prozkoumávačky, ale tak de facto proto jako schovává tenhle ten pojem, ten nám teda dělá dost ostudu, jak u nás, tak ve světě, Danny Treeman, Stevie Twigs. A zloděj to je. Ale jinak, co se týče zbytku jako komunity, tak ty lidi, který znám, tak nic z toho prostě nedělají. Můžeš jako urbexer nějakým způsobem řešit to, když někdo, teď si zmiňoval třeba Dannyho, můžeš to nějakým způsobem řešit nebo snažit se, aby... Jo, tak já ku příkladu, jelikož jsem vlastně asi jediný, kdo veřejně, na české scéně urbexový, kdo vystoupil veřejně proti Dannymu Treemanovi, a mě to opravdu není jedno to, co dělá, protože dělá ostudu fakt po celé Evropě a vůbec se netají tím, že ty kradené věci z urbexu prodává na českých online bazarech, tak jsem proti mu vystoupil a začal jsem proti mu zbrojit, protože toho člověka míním naprosto položit a potopit a snažím se k tomu využít svůj mediální dosah a různý další kličky, které tady zmiňovat nebudu, ale teďka ku příkladu navštívil jeden objekt starých oceláren, kdy live streamoval na svůj YouTube channel. A já jsem ten objekt poznal normálně, regulérně a to, že prostě jsem zastáncem toho, že policajti se fakt nevolají, jako, tak jsem ho prostě, normálně jsem zavolal na něj policajty a řekl jsem prostě, hele, ten člověk je teďka tady, je v zubařské ordinaci tady těch ocelářských závodů a já jsem si 100% jistý tím, že se bude snažit otáhnout zubařský křeslo, protože ty prodává ve velkým, jako jo, tahle je všude možně z lokací po Evropě. Takže tohle jsem třeba udělal a když teda byl zavřený, jak jsem se stavil k němu před barák a čekal jsem, že pustí, jestli s ním jako pokecám. A on byl dlouho zavřený a nepřijel, mě už byla zima, jak jsem měl teda do prdele. No. Teď jsi mluvil o policii, o tom, že jsi třeba výjimečně zavolal policii sám. Setkal se ty někdy s tím, že přijela policie na tebe? Předpokládám, že ano. Jednou. Za ty roky, co dělám urbex, tak jenom jednou. Budu teď zmiňovat, i když ono už je to asi jedno. Bylo to v Budějovicích, jedný starý opuštěný fabrice, velký, ale fakt hezký industriál, dost vybavený. Nicméně asi nás tam chytla nějaká fotopást, bylo to ještě navíc, přišel hlídač, ten nás zadržel, zavolal potom jako policii. Bylo to v době tvrdého lockdownu, takže to bylo taky jako umocněný, takže přijela fakt jako brutální eskorta na nás. A strávili jsme pár hodin teda na kriminálce v Budějovicích, kde byli nucený nás normálně propustit, jako bez pokuty, bez všeho, protože samozřejmě jsme nevytvořili násilně žádný vstup, prokázali jsme, že jsme šli vstupem, který už byl dávno vytvořený a zároveň u nás nic nenašli, my jsme tam nebyli krás, že jo. Viděli fotografie prostě, já jsem jim vysvětloval, co dělám jako na svý stránce, ukazoval jsem jí
A dokonce, když jsem pak poprosil, jestli si můžu dát cigaretu, tak mě vzal nějaký mladý příslušník jako na dvůr a dává mi cigu a říká, ty vole, já tě sleduju, ty to děláš fakt dobře, ale já to nemůžu říct před kolegama, víš co, bych byl fakt zadebila, jako. Takže bylo to nakonec úplně v pohodě. To bylo jedinkrát, co mě takhle vlastně jako chytli policajti. Kdybych třeba já šel někam do opuštěného baráku, tak se budu bát jednak policie, ale druhá třeba bezdomovců, hlídačů, fotopastí. Ale on ten lidský faktor vlastně jako je až to skoro nejposlednější. Jo. Tady je důležitý navnímat to, že ty opuštěné prostory skýtají úplně jiný nebezpečí a to je prostě ten jejich stav. Jo? Já osobně jsem zažil člověka, který se propadl přes dvě patra v továrně a dolámal se tak, že prostě má jako obrovský trvalý následky. Je strašně důležitý v tom prostoru umět si vyhodnotit, kde a jak se budu pohybovat a jak moc je to pro mě bezpečný nebo není. To je, si myslím, jakoby mnohem horší věc, než prostě si hlídat za zády, jestli tam je hlídáč nebo fotopast, jakoby, jo. Ve finále, paradoxně, takováhle posraná fotopast může zachránit život, protože sejme tě, někdo ví, že tam seš a ty se chvilku potom dolámeš, ale už někdo ví, že tam seš a budeš mít štěstí a najdou tě. Znám příběhy několika urbexerů, ne na, jako z České republiky, ale ze světa, který na urbexu prostě umřeli, protože prostě nevěděl nikdo, kde jsou a prostě třeba otevřená zlomenina jako nohy. Víme všichni, že se jako moc nepohneš, prostě když o někde spadneš a když o tobě nikdo neví, tak jsi za chvilku prostě jasnej, že jo. Takže to jsou ty největší rizika jako. Jakým způsobem se na urbexy připravuješ, když jdeš třeba do nějaké továrny? Teď jsi zmiňoval, že se může propadnout podlaha nebo strop, můžeš někde prostě zahučet. Jakým způsobem se dá připravit už dopředu, abys třeba věděl, do kterých částí té budovy vůbec nechodit? Ale to je všechno o nějakém skillu a o nějaké intuici. Dopředu se jako moc pokud se v tom prostoru nikdy nebyl, tak jako není moc dopředu na co připravovat, jo. Ale prostě jak kamkoliv přijdu, tak opticky zkouknu ten prostor a už jako si v hlavě vyhodnocuju, co si kde můžu dovolit, jo, když prostě jdu, já nevím, třeba prvním patrem vily. Už zvenku vidím, že ta vila má prostě děravou střechu, tudíž tam zatejká. Jdu prvním patrem vily a vidím, že už ty stropy nejsou úplně dobrý, tak je mi jasný, že v tom druhém patře té vily po té podlaze budu chodit prostě opatrně a třeba jenom místy, kde jsou vazníky nebo trámy, že jo, a nepůjdu nikam jako moc dál, jo. Viděl jsi někdy na vlastní oči, že by se někdo někam propadnul nebo že by se něco opravdu pokazilo? Jo, byl jsem toho svědkem, no. A můžeš to aspoň trochu přiblížit, nebo? Já bych se o tom úplně nechtěl bavit, bylo to na právě mojí akci Dnu otevřených dveří elektrárny, jedný opuštěný, kdy tam měla samozřejmě majitele, který ale neměl úplně prachy na to, aby to dal dokupy. A já jsem se mu snažil pomoct sehnat prostě investory na to, aby ten objekt oživil a udělali jsme Den otevřených dveří, třídenní akce, kdy všechno probíhalo úplně v pohodě. A až vlastně poslední den nám tam blezl člověk, 15 minut před zavíračkou, který se nám nenahlásil, nebyl obeznámen z riziky, vlastně tam prostě úplně nahulvát a ten člověk propad prostě v patře jako té elektrárny a dost ošklivě se polámal, takže jsem toho byl přímo svědkem, odvážel helikoptéra a nebylo to vůbec dobrý. No. Když se na urbex chceš dobře připravit a víš, jaká rizika to obnáší, co si člověk vezme s sebou do batohu, jakou výbavu by měl urbexer mít? No, hele, tak základem jsou určitě svítilny, protože tyhle ty prostory samozřejmě jsou tmavý, bez elektřiny většinou, takže svítilny, rozhodně zdroje energie, to znamená powerbanky, záložní zdroje energie, powerbanky, nějaký boty prostě s lepší podrážkou, kvůli jako hřebíkům, různým střepům a tak. Dobrý jsou asi jako lepší kalhoty, neprořezní, není třeba úplně OK chodit jako v kraťasech, ale to je jako na každém. No. Já za sebe prostě nosím několik svítilen, dělám to i samozřejmě kvůli fotografování, potřebuji si ten prostor rozsvítit, takže mám difuzéry na ty svítilny a tak. A vždycky mám jako nějaký záložní zdroje energie, plus třeba jeden záložní mobil, ale základem je to, že když jdu na objekt, který úplně neznám, je to třeba i v zahraničí, nebo když fárám někam do podzemí, kde prostě vůbec není signál, tak vždycky dávám někomu vědět, kam zrovna jdu. A tomu člověku pak třeba napíšu, hele, když se do 3 hodiny nevozvu a nebudu brát telefon, je něco špatně, tak to začni řešit. Hlídáš si, aby vždycky někdo věděl, kde jsi? Chodíš třeba
i ve dvojici, ve trojici, nebo chodíš sám na Olexi? Nejvíc mě baví asi jako chodit sám. To si úplně nejlíp navnímám atmosféru toho místa. Nikdo mě u toho jako neruší, žádný rušivý element. Ale chodím i ve dvojici, ve trojici. Mám pár jako přátel, s kterýma urbex provozuju. Jinak je pravdou, že teď už to moc často nedělám, když chodím jako nad zemní objekty, že bych dával někomu vědět. Když jdu do podzemí, tak jo, to dělám. To dělám určitě, protože to podzemí není prdel a to vždycky dávám někomu vědět, jako kam jdu, posílám přesně jako souřadnice vstupu, kudy tam jako lezu a to vždycky někdo ví. Před chvílí jsi říkal, že se urbexu věnuješ i v jiných zemích než v Česku. Je to v jiných zemích nějak třeba jinak nastaveno se zákony, nebo že by nějaká země byla urbexový ráj? Nebo naopak, že někde se to prostě fakt nevyplácí, protože tam, když tě chytnou, tak to je konec? Rozumím ti. Hele, tak třeba Němci jsou v tomhle tom dost takový jako náckové, no. Ty německý fízlové jsou celkem zlí, ale zase je to kus od kusu, no. Tam je to takový horší, no. Tady u nás jsou, bych řekl, policajti jako benevolentnější. Jinak urbexový ráj? No, je pravdou, že u nás třeba ty urbexy se dlouho neudrží vybavený a zachovalý. U nás dost fungují zlodějové a vandalové. Ale třeba Francie. Francie je zajímavá na urbex velmi, protože tam je spousty opuštěných jako šato, zámků a spousty opuštěných vil, který zůstávají fakt krásně vybavený a jsou to nádherný časové schránky, kdy já ty místa teda bezmezně ctím. Právě bohužel ten Denis Treman zrovna teďka aktuálně, třeba zrovna ta Francie, tak tam zrovna takovýhle místa vykrádá a proto proti němu zbrojím. No, tyjo. Mě dost jako mrzí. Takže Francie je za mě třeba takový fakt jako urbexový ráj. Ta místa se bohužel dají i vykrádat, protože tam leckdy člověk najde něco cenného. Jaká je nejzajímavější věc, kterou si ty kdy našel? Bizar. Co to bylo za auto? Alfa? Stará Alfa Romeo. Takový fakt jako veterán, stříbrnej sporták v opuštěný rakvárně, ty vole. Mezi rakvem a fakt, jako, a to auto bylo úplně v topu s klíčkama, vole, v zapalování. No. Jak jsi to vyřešil, tu situaci? Prostě jsi to tam nechal? Nebo vlastně. Nemá v tu chvíli cenu ani třeba zkusit najít majitele nebo něco? Já vím, kde je majitel, ale já nechci, aby věděl, že jsem tam byl, takže prostě jako... Rozumím. Jo. A přitom zvenku, když se na ten objekt jako podíváš, si řekneš, že vevnitř může prostě nic bejt. To je prostě v hajzlu, jako ten objekt je prostě totální ruina. A ty vládeš dovnitř a všude jsou poválený rakve. Výrobna rakví, rakvárna. A oprostřed toho ty vole stojí prostě úplně jako veterán Alfy, ty vole s klíčkama, jenom prostě trošku podhuštěný gumy, jako. To je fakt hustý. Když mluvíš o těch majitelích, nebo narazili jsme na to, řekněme, že je člověk, který třeba vlastní nějaký objekt, který ale už prostě nemá jak použít, no. A ten objekt začíná chátrat. Lidi se prostě bojí toho, že mu tam třeba někdo poleze. Jak se dá takovýhle objekt třeba zabezpečit, nebo jakým způsobem se dá předejít tomu, aby ti ho lidé zničili? Protože ty se i o některé objekty zajímáš, nejenom jako urbexer, ale třeba i sleduješ ten příběh. Jasně. No, tak základem je to, o ten objekt se vůbec jako zajímat, že jo. Spousta urbexů vzniká prostě tak, že majitel nemá třeba peníze jakoby na ten objekt, aby ho udržoval, anebo neví zájem. A to je dost častý jako faktor. Nicméně, pokud si chci objekt uchránit, tak je to jednoduchý, no. Prostě fotopasti. Pokud vím, že ten dlouhodobě nebudu využívat, ale nechci, aby mi ho rozkradli, zničili, tak prostě fotopasti. Určitě klidně nějaký alarm, jako hlídat prostě plot, aby neschátral, jo, prostě, nebo něco takového. To jsou asi takový ty nejzákladnější věci, podle mě, jak si zabezpečit jako svůj dům nebo svůj majetek. Setkal ses někdy na konkrétních místech, že by ho hlídali třeba lidé nebo psi, a teď mluvím o místech, u kterých by to člověk prostě nečekal, protože já to znám, když jsem třeba jako malý chtěl někde někam jít, tak hnedka dospělí říkali, pozor, tam budou psi, tam budou hlídači, něco. Je to realita? Skutečně tam místa jsou takhle hlídána? Jo, třeba Polsko, Polsko je na tohle úplně hustý. Jako já jsem si dal takový polský road trip urbexovej a tam mě třeba překvapilo,
jak moc velký ruiny, jako tovar, jako industriální ruiny, a jako fakt ruiny, jak moc jsou prostě hlídaný. Pod čidlama hlídači a čokly prostě. Jako, ale tady ty tři subjekty prostě naráz. Jako já jsem tam zdrhal z nějaký továrny, seč mi síly stačily, protože v jeden moment jsem spustil čidlo. Za dvě vteřiny po mě začal řvát nějaký chlap z místnosti vedle. To jsem vůbec nechápal, že se tam objevil. Byl fakt kurva velký a fakt zlej. A do toho, když jsem zdrhal, tak jsem slyšel čokly. Jako, takže to bylo fakt jako... O život, tyhle. A to nebyl jediný objekt v Polsku, kdy se mi tohle stalo, jako. Nebo byl to jediný objekt, kdy jsem teda takhle aktivně zdrhal, ale nebyl to jediný objekt takhle ruinoidního typu, kdy jsem si všiml, že je takhle zabezpečený, že se to takhle moc hlídá, jako. Takže jo, je to real. Stane se ti to běžně, že musíš někde zdrhat před zlými chlapy a čokly? Ne. Za prvý, já když někam přijdu, tak se snažím... Fakt jako, a mě to baví, já si hraju na stín, jako já jsem kolikrát třeba fotografoval tak, že jsem byl v urbexovém prostoru, který byl ale součástí nějakého funkčního prostoru a mě bavilo se jako infiltrovat i do těch částí, které byly funkční, a tak jsem se jako z vrchu fotil a nikdo nevěděl prostě, a takže já se snažím o tohleto být jako prostě neviditelný. Myslím si, že mi to docela jde a ne, hele, počítal bych na prstech jedné ruky, kolikrát jsem jako utíkal, no. Dvakrát před vojákama, ale to jsem neutek. To byla jaká situace? Já to nemůžu úplně zveřejňovat, ale mám dva vroubky u vojenské policie za dva objekty, ale to jsem pak ani neskoušel vlastně zdrát, to úplně nešlo. Tak to jsou setkání jednak třeba s policií, s hlídači, ale člověka určitě napadnou setkání s bezdomovci nebo s nějakými obyvateli Jasně. těch objektů. Hele, já třeba nemám vůbec žádnou negativní zkušenost, ba naopak, já když takhle někoho potkám, nebo to tak mu klidně nabídnu jako cigáro, prostě já jsem narušitel jeho prostoru. Jo, to, že ten objekt má nějakýho majitele, který na ten objekt jako kašle, je jedna věc. Ale to, že tam někdo bezdomová dlouhodobě obývá a vybuduje se tam nějaký svý zázemí, já to respektuju. Já sám jsem byl na ulici od 15 let a vlastně díky tomu jsem i začal dělat urbex, protože jsem potřeboval někde spát a začal jsem navštěvovat opuštěné prostory. Industriál. Ztratil jsem se v nich, nikdo mě neviděl, mohl jsem se tam vyspát, byl jsem v pohodě. Takže já tohle respektuju, nemám s takovýma lidma, potažmo obyvateli takovýhle prostor, žádný problém. A nechám třeba drobný nebo cíga prostě a jsem úplně v pohodě. Jasně, slyšel jsem o případech prostě od jiných kolegů, kdy na ně byli prostě protivní, nebo prostě po nich jako něco vyloženě chtěli. Ale já osobně jsem se nikdy nesetkal jako s nějakou negací prostě, jo. Jako viděl jsem spoustu bláznů na urbexu, jako který, třeba řeknu narkomanů prostě, který nebyli zrovna v dobrém stavu prostě, ale nikdy jsem neměl problém. Já jsem se na to právě chtěl zeptat, na to, když přijdeš, někde narazíš třeba na bezdomovce a přesně jak jsi říkal, ten objekt vlastně nepatří ani jednomu z vás, takže člověk by se na to mohl podívat tak, že tam ani jeden nemáte co dělat a on ti nemá co vyčítat. Ale zajímalo mě právě, jak na to odpovíš, a je fajn slyšet, že to právě bereš tak, že ty bezdomovce nějak respektuješ. Rozumím. Že to je ten pro mě jejich každý prostor. Člověk na téhle planetě je prostě člověk a ten bezdomovec v tom prostoru je tam prostě mnohem díl a víc než já, a přesně jak říkáš, každý jsme tam jenom jako hostem, ale já jsem víc host než on. Takže už to tam má nějakou dobu jako zabydlený. Tím to pro mě prostě hasne, já jsem u něj na návštěvě a tím pádem se tak chovám. Máš nějakou, alespoň dalo by se říct, strategii, jak třeba s takovými lidmi navázat tu komunikaci, jak se s nimi dát do řeči? Já aby to se bylo s nimi do řeči dodávám, jenom když to vyplne jakoby ze situace, tak prostě se nějakým způsobem pobavíme, to je v pohodě. Většinou mě ten člověk osloví prostě sám od sebe, protože potřebuje třeba cigáro. No. Cígo prostě v pohodě, jdu dál, čau káma, to jenom fotě, v pohodě, nemusí se bát, nejsem fízl, nic takovýho. Ale jinak jako nemám úplně potřebu se s nima nějak jako dávat na další dobu do řeči, protože prostě jsem tam za focením toho prostoru a nechci moc ztrácet jakoby svůj čas. Když tě člověk sleduje třeba na Facebooku a poprvé na tebe narazí, tak vidí tvoji profilovku a hned si všimne, že máš výrazně potetovaný obličej, piercingy. Fakt. Jsem zase blbě uměl ráno, nebo co? Což prostě ten první pohled, první dojem vždycky udělá. Když se takhle setkáš s někým třeba v urbexu, a teď to může být ta policie, může to být klidně i ten bezdomovec, tak jako člověk s výrazným tetováním vždycky uděláš jiný první dojem. U někoho třeba spíše do negativna, u někoho třeba spíš do pozitivna. Vnímáš to jako výhodu nebo nevýhodu, že prostě vypadáš vizuálně zajímavě?
Tak ono je to většinou teda do negativna, protože prostě mi lidi říkají, že ten vzhled působí tak jako zle. Nevím, ty vole, kde to vzali, prostě OK. To, proč mám potetované obličeje, jedna věc, to, jak to vypadá, věc druhá. Víš co, mě vlastně... Ale se to těžko posuzuje, protože mě už vlastně jako ani, jak už mám ty kérky na ksichtě dlouho, tak mi vlastně ani jako nedochází, že mám ten potetovaný obličej. Takže já prostě potom s těma lidma mluvím tak, jak kdybych ten obličej potetovaný neměl. A vlastně mi vůbec nedochází, že oni jsou na mě zaměřený opticky právě kvůli tomu skérovanému ksichtu. A možná právě to, že si tohle vlastně jako neuvědomuji a mluvím s nima vlastně úplně suverénně a tak jako nad věcí, tak to možná jako prolomí nějaký ledy, které tam vznikají, kvůli těm můžou vznikat kvůli těm kérkám na ksichtě. A není to vlastně takový problém. Takže já to mám takhle navnímaný. Asi. Mimo urbexy u nás a takové drobnější, děláš i některé větší výpravy, řekněme projekty. A tvoje asi úplně nejznámější výprava je, a tady to asi můžeme říct, ilegální výprava do Černobylu, jasně, do Pripyati. Tam si musel, respektive aby ses tam dostal, tak si musel společně s kolegy, se kterými jste tam byli, projít i některými vysloveně aktivně vojensky hlídanými oblastmi. Říkám to dobře. Trošku tě poupravím, tak celá vlastně černobylská zóna je military area celá. Jo? Takže prostě v momentě, kdy ty překročíš jako první perimetr prostě zóny, už seš okamžitě ve vojenské zóně. Takže se pohybuješ celou dobu. Jo? Není to několik vojenských aktivních zón, celý je to jedna velká aktivní vojenská zóna. Umnášelo to vlastně to, že my jsme prošli 40 kilometrů vlastně černobylskou zónou až do města Pripyat, kdy s jedním přespáním teda v noci 11 hla bouřka, asi po 25 kilometrech pochodu, jsme dávali pauzu a další den ráno jsme vyrazili na zbytek pochodu. Takže 40 kiláků jakoby přes zónu a do města Pripyat, kde potom jsme spali v paneláku v Pripyati a chodili jsme fotografovat a tak. Když ses vypravil na tuhle cestu, tak jak dobře jste měli zjištěno, co se stane, když vás tam chytne armáda? Tak já jsem šel vlastně s člověkem, s kamarádem, teď už, který má bohaté zkušenosti, protože zónu ilegálně takhle několikrát ročně, několik let po sobě navštívil. On byl můj průvodce, on mi vlastně vše ukázal, za tomu velký dík. A, takže já jsem věděl dopředu, jak to probíhá, když je člověk zadržený, na co si v zóně dávat pozor a tak to. Já jsem tady ty všeobecné informace měl právě díky tomuhle člověku, který má bohaté zkušenosti. Dokážeš to nějak úplně krátce shrnout? Na co si tam dávat pozor, když jsi ilegálně v černobylské oblasti? Víš co, já to nechci úplně takhle jako shrnovat, protože nechci, aby to vyznělo jako nabádání a nějaký návod k tomu, aby to člověk udělal. Jo, ale musíš si uvědomit, že se pohybuješ na místě největší jaderní katastrofy jako v dějinách lidstva. Takže jako pokud si člověk neumí sám vyhodnotit v hlavě, když si řekne tu levětu a neumí si sám vyhodnotit v hlavě, na co by se měl v zóně dávat a ještě v military area pozor, tak prostě se o zónu neměl vůbec zajímat a ať si zaplatí prostě safe legal prohlídku. Jako. Tak se zeptám jinak, v čem je ta ilegální cesta na vlastní pěst lepší než ta legální prohlídka? Četl jsi Metro 2033? Nebo hrál jsi Stalkera? Já jsem ho nehrál, ale trošku povědomí o tom mám. Tak to je přesně o tom. No. Jako já jsem samozřejmě několik let předtím si mohl zaplatit kdykoliv legální prohlídku, ale já tím pohrdám. Pohrdám prostě tím, abych nechal nějakým prostě průvodcem provádět jako po Černobylu, po Pripyati, nehledě na to, že při těch legálních prohlídkách navíc nenavštívíš všechny budovy, protože tě tam nevemou, protože to je zakázaný, protože statika budov je špatná. Ku příkladu třeba zmíním takový palác kultury v Pripyati, to je prostě nádherná budova plná jako sovětských mozaik. Oni tě vemou přední, takhle ti ukážou prostě fotky, takhle to vypadá vevnitř, jedeme dál, dovnitř se nesmí, statika na hovno. Když seš prostě tam samozřejmě ilegálně, děláš si, co chceš, lezeš kam chceš. Samozřejmě s úctou a respektem k tomu místu a nechceš prostě jakkoliv přitížit práci třeba vojákům, který prostě jakoby na checkpointech hlídají. Takže se snažíš prostě být fakt neviditelný a prostě tak, jak přijdeš, tak zase odejdeš prostě a v pohodě. V tomhle tom je obrovský rozdíl mezi ilegalitou a ilegální, teda legální jako prohlídkou prostě, no.
překvapilo tě něco v Pripjati? Všechno, ty vole, to je prostě nádherný místo, ty vole, prostě schránka, časová schránka, prostě pro mě to byl splněný sen. Já jako jsem prepper, věřím na rozpad společnosti jako takový, ať už vlivem prostě toho, že dojdou neobnovitelné zdroje, nebo prostě jaderná válka, prostě nebo něco. Já věřím tomu, že společnost jako taková se jednou prostě zákonitě musí nějakým způsobem rozpadnout. A potom přijde prostě ten moment, kdy člověk připravený prostě bude mít obrovský plus a výhody nad ostatními. A zóna jako taková je podle mě naprosto geniální, nejgeniálnější místo na téhle planetě, kde si můžeš už teď jakoby jako takovýhle fanda tady toho scénáře prostě nasimulovat, jak by to jedno mohlo vypadat. A nehledě na to, že prostě, jak jsem říkal na začátku, proč dělám urbex, že jo, prostě ten kontrast toho, kdy si příroda bere zpátky, tak zrovna ta Pripjať, nebo celá zóna, pardon, je v tomhle tom směru úplně, máš to tam takhle všechno prostě pohromadě, jako tyhle, to je prostě skvělý. Teď se zeptám extrémně laicky, když zmiňuješ přírodu v Pripjati. Člověk má takovou tu fantastickou představu, že tam někde najdeš nějaké zmutované rostliny nebo zvířata. Je tam všude. Je to tam? Ne, dělám si prdel. Není. Našli jsme velkou bedlu, jako prostě fakt extrémně velkou bedlu, ale nepřisuzuju to úplně radiaci. Jako. I když možná jo, možná ty huby, možná jo, ale protože radiace jako taková tak se hodně drží jako v mechu a postupně vlastně jako prosakuje tou půdou jako níž a níž. Takže možná jo, možná že přirostlý houby asi budou jako a je fakt, že byla kousek od druhýho lesa ta bedla zrovna, tak asi možná jo, houby jsou větší. Když jste se pohybovali po tom městě, tak je tam třeba nějaká šance, že člověk narazí na jinou skupinku, která to tam takhle prozkoumává? Jo, stalo se nám to přímo, když jsme překročili pátý perimetr, což je vlastně už jako hranice města Pripjať. Tak jsme prolezli ostatním plotem a teď se slyšíme o kus dál od nás jako nějaký šumot, tyjo, tak jsme se jako schovali. Šumot taky přestal, tak jsme jako půl hodiny jak kreténi čekali a pak jsme zjistili, že to jsou taky jako stalkeři. Jo? A my jsme hlídali, jestli to jsou vojáci, oni hlídali nás, jestli to jsou vojáci, teď my jsme vylezli, oni měli ty vole ukrajinský maskáče, říkám, vole, to nejsou stalkeři, to jsou vojáci, jdem do píči prostě a oni to teda byli stalkeři, takže jako v pohodě. Jo? Ale jo, potkali jsme takhle vlastně jednu skupinku. No. Dokážeš divákům nějak přiblížit ten termín stalker? V souvislosti? Stalker je člověk přežívající v zamořený zóně po radiaci nebo po nějakým jako neštěstí, jaderným výbuchu nebo tak, který se vlastně snaží vyloženě jenom přežít prostě v té situaci, která jako v zóně prostě panuje. Že jo? Takže to je stalker. Který se slovem stalker. Kolik nocí nebo dní jste vlastně strávili v té zóně? Týden. Když se tam jde spát, tak jakým způsobem si člověk vybírá místo, kde přespat? Třeba kvůli radiaci nebo kvůli riziku odhalení? No, tak hlavně dozimetr, že jo? Poměříš si prostě dozimetrem ten point, kde chce, nebo to místo, kde chceš jako spát, že jo? Tak si naměříš nejmenší možnou radiaci. A dáš si pozor na to, co já jsem třeba první večer neudělal. Jo? Když jsme první večer uléhali v zóně ještě, tak v nějakém starém opuštěném JZD, já jsem začal nohou jako si odhrabávat prach a kamínky. A vlastně to mi ten kolega, ten jakoby ilegální průvodce, stalker opravdu, řekl, že to není úplně dobrý, protože ten prach samozřejmě může mít jako radioaktivní částice, že jo? A nechceš prostě, aby se ti to dostalo dovně těla. To je prostě za 20 let rakovina plic třeba, že jo. Takže tak, no. Takže na tohle si musí dávat velký pozor. Určitě jako vybíráš si prostě místo, co nejdál třeba od nějakého vojenského checkpointu, že jo. Zase nechce, aby to působilo jako nějaký návod, jak se pohybovat v zóně, jo. Ty jsi z téhle výpravy přidával příspěvky, které si pojmenovával právě jako deník stalkera. A ty měli velký úspěch a proto ses taky rozhodl, že o tom vydáš samostatnou knihu. Černobylský deník, zápisky stalkera. Já jsem se úplně jako nerozhodl. Ono to bylo tak, že já jsem teda svý pocity přenášel na svoji stránku každý jeden večer v Pripjati, když jsem usínal. A jsem vůbec nečekal, že to zbudí takový fame. Mě prostě za ten týden naskákalo snad 7 nebo 8, možná 9 tisíc lidí prostě na stránku navíc. Já jsem to absolutně nechápal.
Je teda fakt, že já jsem ještě přidával jako live streamy, že mě prostě baví lidem fakt přenášet jakoby ty moje pocity, které zažívám při takových jako návštěvách tady těch míst. A tohle bylo fakt jako umocněný tím prostorem, tím, kde jsem byl, že jo. A nicméně já jsem se vrátil a mě oslovili dvě nakladatelství, Albatros, a pak jeden člověk mi poradil, že on pracoval, Dante, teď je to takový můj manažer té knihy, Dante, zdravím Danteho, tak Goatsucker Production, tak ten mi poradil, že by mě, nebo mi nabídl, že by mě mohl dostat do nakladatelství Epocha, kdy ono to teda poměrně dlouho trvalo, než se k tomu vlastně jsme se dostali, to bylo vlivem mojí laxnosti, laxnímu přístupu, ale nakonec teda teďka probíhá díky nakladatelství Epocha, který se mě vzali pod křídla a kompletně zaštiťujou vydání knihy, tak probíhá prostě korektura, zanedlouho bude tisk a kniha jde do oběhu a bude to přesně právě ten příběh, který jsem zveřejňoval na svý facebookový page, když jsem usínal každý večer v Pripyati. Teď se pojďme trochu vrátit k té ilegalitě a spojit ta témata. Tahle výprava byla ze spousty pohledů ilegální a teďka ti o tom vyjde kniha. Jak se tohle řeší, když v podstatě zveřejňuješ informace, kterými se přiznáváš k tomu, že jsi někde spáchal nějaké přestupky, trestnou činnost? Není to nějaké riziko, že by to potom mohlo mít jakousi dohru? Ne, tak my jsme za to trest už dostali, jo, protože my jsme se tam záměrně nechali chytit kvůli zdravotnímu stavu nohou mého kamaráda, který nebyl schopný ujít cestu zpět. Takže jsme zvolili takovou jako variantu vojenského taxíku, kdy pak ten průběh nabral dost narazantnosti a mám na to skvělý vzpomínky. A můžeš je převyprávět? Jo, tak jsme se nechali jako chytit. To byla hrozná prdel, no, protože my jsme celou dobu toho se hlídali, aby nás nikdo jako nechytil, ty vole, že jo, a nakonec, když jsme se potřebovali nechat chytit, tak jsme takhle chodili kolem toho checkpointu, oni na nás čuměli a oni si mysleli, že jsme z oficiální prohlídky, ty vole, a nikdo nás nechtěl chytit. Takže my jsme jako prostě přišli, vole, na ten checkpoint, vole, k těm vojákům, jako se tam zaklopali, vole. A oni jako ukrajinsky, jako co chceme, a my stalkery, my bolavé nogy. Oni nás vůbec nechápali, ty vole. No nic, tak zavolali. Tak nás jako posadili tam, ty vole, na checkpoint, zavolali černobylský státní policajty. Přijeli a ona, když je odchyt stalkerů, tak prostě to probíhá tak, že tě dovezou do Černobylu na policii. Tam zase voják se píšou, dostaneš v přepočtu na naše litr pokutu, dovezou tě do Ivankiva a seš jakoby ne vyhoštěnej ze země, ale zkrácená délka pobytu. Jo? Akorát u nás to teda začalo takhle probíhat a pak teda nastal problém, že ten kamarád s těma bolavýma nohama měl v pase nějaký jako ruský razítka. Ještě upozorňuji, že tohle všechno proběhlo zhruba půl nebo tři čtvrtě roku před začátkem války. Už se tam jako vědělo, že to je docela v prdeli. Jo. A tak měl nějaký ruský razítka a to se teda policii moc nelíbilo. Takže najednou se změnil styl výslechů a přijeli takový dva nabušený fréři v civilu. Ty vole, oni byli z SBU, že jo, jako ukrajinská tajná služba. Takže nám začali prohrávat, vole, trinky, ty vole, ponožky, vole, prostě úplně všechno. Hledali informace, hledali data, že jo, prostě jako co jsme fotili a to. Já, než jsme se nechali zadržet, tak jsem samozřejmě ducha přítomně klukům řekl, hele, pojďte okamžitě, vole, fotky uložíme na externí disky, vole, někam jako online, jo, všechno smažem, vole, prostě já jsem si smazal ikonu Facebooku, nechal jsem si jenom Instagram jako tam, jakože mám jenom Insta, no prostě jsem jako přemýšlel dopředu, co by mohlo nastat a ono to nastalo. No a nakonec to teda dopadlo tak, že zjistili, že nejsme teda rozvědka ruská, že jsme jenom tři dementní Češi, vole, co se prostě šli nechat chytit a zavřeli nás na noc do batalionu, kde jsme měli do rána čekat na to, než nás převezou do toho Ivankiva, kde proběhne to naše jako vyhoštění ze země. A v tom batalionu byl velitel a nějaký druhý voloděl, co mi tam opravoval vojákům auta. A tady ten druhý, než nás tam dovezli, tak nám dovolili zastavit se v obchodě nakoupit si proviant. Já jsem si koupil, vole, litr kozanky a troje vestky. To jsem měl úplně nervy, že jo. A tak nás tam jako zavřeli, já jsem začal hnedka chlastat, protože jo, nasraný, chci, vole, prostě ven, že jo. A nakonec přišel ten druhej voloděl, ne ten velitel, ale ten druhej, a ten začal chlastat s náma, ty vole. A to bylo zlo, no, to bylo velký zlo, nakonec na batalionu byla obrovská party, kterou jsem rozjel a ten voloděl, ty vole, že jako jsem tam uzený prasečí uši, ožral se jak svině nějakou samohonkou, co nám přines nějaký ukrajinský dealer ve starém Mercedesu v dlouhém kabátu, ty vole, to bylo fakt hustý. A ráno jsem stal úplně ožralý, ty vole, a ten velitel toho batalionu, jsme se potkali na cíku, ne, já jsem stál, kurde.
koukám na ně, dobré ráno, a on se mě úplně podíval. On nepil ten velitel, to ten druhý, jo. Ale prostě bylo vidět, jak je strašně nevychrápaný, jaká tam byla prostě hrozná jako kalba, ne. Úplně krví podlitý oči, jako se mě podíval a říkal, na chuj ráno, ty vole, a prostě jsem věděl, že to je fakt špatně, jako ty vole. Nic, no, prostě party jak kretén a pak nás prostě přijeli znova černobylský policajti, odvezli do Ivankiva, dostali jsme razítko a museli jsme do Kyjeva na letadlo a do 5 dnů opustit Ukrajinu. Což je ale v pohodě, prostě to není jako vyhoštění na nějakou dobu, jenom jsme prostě museli opustit stát. Party. Ty se na Ukrajinu do dneška vracíš, teď třeba kvůli válce, už v roce 2022 si tam byl s dodávkami pro tamnější teritoriální domobranu a teď je 15. takže za 5 dní odjíždíš opět a povezeš tam dekompresní jehly pro české lékaře do Mykolajeva. Ano. Jak to teď v praxi probíhá, když chce člověk jet na Ukrajinu s nějakým dobrým účelem, chce tam třeba pomoct nějakou dodávkou, teď úplně nechci, abych tím někoho vyzýval, nebo aby to byl nějaký tutoriál, ale spíš mě zajímá, jak je to náročné dostat se teď někam na Ukrajinu, kde reálně je potřeba pomoct. Začal bych tím, že Ukrajina je prostě válečná zóna. My všichni, kdo nejsme Ukrajinci, tam jedeme na návštěvu v době války, kdy bychom si všichni měli uvědomit, že můžeme být víc na obtíž, než jako být pomocí. Je důležitý tohle prostě vědět. Jo? To, že jsem prostě hrozně hype, nebo teď mluvím jako všeobecně, ale mluvím v první osobě jednotného čísla, to, že jsem jako hrozně hype do toho jet prostě aktivně pomáhat na Ukrajinu, ještě neznamená, že ta pomoc bude efektivní, ba naopak, může být i na škodu. Je důležitý nějakým způsobem mít kontakty, vědět, co vezu, proč a kam a komu. A ne nic prostě dělat bez hlavě. To je jednoduchý. Za mě je hrozně důležitý dál lidem říkat, že válka na Ukrajině je fakt kurva průser, protože po tom roce, co se teďka aktuálně děje, se na to trošku zapomíná. A proto já teďka po roce zase jedu a na svých stránkách jakoby v uvozovkách mobilizuju lidi, aby nám prostě pomohli při té cestě, protože to je hrozně důležitý. A takže tak. Jo, ale prostě... Hele, já neumím asi jako poradit, kam se člověk má ozvat, co si má sehnat, aby prostě jako na Ukrajinu, to je asi jako na každém. Já tak nějak mám, víš co, já jsem se v nějakých jako humanitárních krizích pohyboval, nebo pohybuju se od roku 2015, když jsem poprvé odjel na Balkán vlastně, jako když byla uprchlická krize, takže mám nějak navnímáno, jak tady ty humanitární krize prostě fungujou, co jak se chovat, co při nich dělat, umím vyhodnocovat prostě spoustu jako rizikových faktorů, který běžně člověk jako vyhodnotit neumí, pokud nemá tady ty zkušenosti. Takže pro mě je to jako o to snaží, jo? Vědět přesně, co jedu a kam na Ukrajinu jakoby dělat. Ale i přesto, že mám jistý skill, tak pořád mám v hlavě to, že jsem tam na návštěvě. Jsem cizinec v jejich zemi a jsem kurva cizinec v jejich zemi, která je zmítaná válkou. Jo, takže to je prostě jako hrozně důležitý tohle. Setkal ses při té poslední cestě na Ukrajinu s něčím, co by tě mohlo třeba ohrozit i na životě? No, tak když jsme vyložili vlastně zdravotnický materiál a lehký armádní materiál, teď mluvíme o neprůstřelných vestách, balistických hlavách a tak, žádný zbraně nebo zim, tak jsem díky kontaktům se dostal do Barešivky, což byla v tu dobu oblast, která byla 10 dní po osvobození od Rusáků. Tam jsem byl s pár vojáky a s domobranci, kteří nás jako provedli. Ta oblast třeba byla silně zaminovaná. Nám nebylo dovoleno sestoupit jako třeba z betonových cest, protože prostě tam všechno ještě bylo zaminované. Tak myslím si, že tohle to bylo takový... Nebyl jsem na frontové linii, ale byl jsem na takovém místě, kde jako... Bylo asi nebezpečný se motat někde, kde bych neměl a dost možná se dalo třeba šlápnout jako na minu prostě. No. Když se teď bavíme o těch rizicích a o nějakých situacích na hraně, ty si toho zažil opravdu hodně. I tenhle rozhovor je toho důkazem. Kdy jsi v životě dostal úplně nejblíž riziku třeba smrti nebo nějakého hodně vážného zranění? Tak asi jako nejvíc. Co? Tak když jsem... Já totiž ještě dělám urban climbing, to znamená, že lezu na výškové stavby vytvořený rukou člověka, komíny, vysílače, mostní pilíře a tak. A já jsem lezl na 118 metrů vysoký komín
a bylo to den po párty. Já už jsem jako nebyl opilej, ale byl jsem zničený a vylezl jsem nahoru v pohodě, udělal jsem si nějaký fotky a když jsem lezl dolů, tak jsem najednou začal mít jako křeče v rukách a přestal mi sloužit cít jako v dlaních a v prstech. A neměl jsem v sobě hořčík, že jo, klasicky alkohol bourává hořčík, že jo. A byl to takový problém, že jsem si uvědomil, že tohle je fakt průser a musel jsem se lokty vlastně zachytávat ochranný, ještě že to byl žebřík, který měl ochranou kles. Já jsem vlastně potom lezl dolů strašně dlouho a loktama jsem se fakt jako zachytával na té ochranné kleci, protože prostě ruce mi vypověděly úplně cit a nešlo se držet a pode mnou byla fakt jako kurva hloubka. Tak to byl jeden takovýhle moment. Pak jenom takový jako moment v hlavě, kdy jsem se nejvíc psychičnil, to bylo poprvé, kdy jsem sfáral do starého opuštěného dolu. A v jedné jeho části, asi 2,5 kilometru od začátku, od vstupu, tak začalo být méně kyslíku. A já jsem spanikařil, že se udusím, protože to byl jeden z mých největších strachů, s těma jsem taky se snažím bojovat. Tak to nebylo dobrý, protože to už byl moment, kdy třeba by možná i jiný jedinec jako třeba omdlel a to není dobrý. Takže to bylo takový naprd. No jinak hele, nevím, no jako takhle, s tím, co dělám, tak každou chvíli nějakým způsobem o život, ale takhle nejvíc intenzivně to bylo asi fakt na tom komínu, no. Když jsem neměl hořčík v těle a takhle jsem teda jako se horko těžko dostával dolů, no. Řekl jsi, že třeba ty máš strach z toho, že se někde udusíš. Čeho se obecně bojí urbexeři? Je nějaký jejich takový společný strach? Fotopastí policajtů a vojáků. Já mám si srandu. Hele, já nevím, to je asi jako na každém, že jo, to prostě, nemůžu ti říct, že prostě komunita urbexerů má z něčeho specifického strach, to je blbost, jako no, to je prostě na každém, jako. Ale možná bys mi mohl říct, co je z hlediska komunity urbexerů takový svatý grál. Kdy je urbexer úplně nejšťastnější? Víš co, pro mě je hrozně těžký jako na tohle odpovídat, protože já se jakoby vymezuju de facto tady český komunitě urbexerů. A ani s nima nechci být jako nějak moc spojovaný. Já si kopu jako svůj vlastní fotbal a prostě jedu si svůj vlastní písek, jo. Takže, hele, nevím. Já ti řeknu, co je svatý grál pro mě. Já ti neřeknu, co je svatý grál jako tady pro těch svatých grálů. Já mám X, mám jich víc prostě. Já neřeknu ti, co je svatý grál jako pro komunitu urbexerů tady u nás, víš co? To by byla hnedka druhá otázka, tak povídej o těch svých osobních. Hele, tak první byl samozřejmě jako Černobyl. Ten jsem si splnil. Hned v závěsu zatím byl Buran na Bajkonuru v Kazachstánu. Raketoplán. Ten bohužel už mi asi nevíde, nebudu říkat proč, ale nevíde. A tyjo, co tam ještě mám, no, chci Fukushimu, tam poletím určitě do Japonska. Pak je tam zajímavý ostrov, který nevím, jestli to řeknu správně, něco jako Gunkanjim. Opuštěný ostrov, který je fakt jako hodně creepy, ten je super, tak to je, neříkám, je to úplně svatý grál, ale je to hodně zajímavý, chci tam. A potom to jsou jiný, méně známý objekty, které jsou fakt jako v topu. Ale ty úplně nemůžu jakoby jmenovitě tady zveřejnit, prostě to je potom o propálení té lokace a to primárně nedělám. Před chvílí si nakousnul to, že se s českou urbexovou komunitou zas až tak nespojuješ, že se dokonce vymezuješ v učení. Jaký to má důvod? Nebo klidně to pouprav? Vymezuju úplně ne, jako já... Takhle, když jsem se jakoby objevil ve vlnách prostě český urbexový scény, já jsem poměrně rychle jako na svých stránkách, hele, spousta urbexáků má stejně stránky jako já. Jo, prostě jejich mrak. Jsou tady veřejné skupiny, prostě všechno. A najednou jsem se nějak jako objevil a najednou začalo fungovat. A poměrně rychle jsem začínal jako nabývat na síle na té stránce. Lidi se mě nějakým způsobem začali oblíbili. A začal jsem mít jako poměrně dost jako na věhlasu, nebo jak to nazvat. Nechci, abych tady mluvil jako úplně posraný egař. No tak 30 tisíc followerů, skoro to je dost, já ti rozumím a prostě máš tam nějaký solidní, velmi solidní dosah na mám to, no. Co děláš. A právě jakoby to najednou začalo ležet v žaludku prostě urbexákům jako tady u nás a začali proti mě jako dost zbrojit a vymýšlet různý věci a tak. Hele, takový to klasický čecháčkostý, no, prostě jako úspěch ti není přán a hejtry si musí zasloužit, tak myslím, že jsem to jako zářným příkladem. Asi mi to nějak nevadí, jenom prostě, víš co, já jsem třeba zastáncem toho názoru,
že než bychom se ty vole tady fakovali a posílali do prdele, tak by bylo stokrát lepší se prostě spojit ty vole a dělat prostě věci jako společně. Nemyslím navštěvovat Urbex, ale myslím ty vole prostě dělat třeba společně charitu ty vole, protože každá ta Urbexová stránka, každý ten Urbex na své stránce má jistý dosah v té své komunitě. A ty vole, kdybychom to všichni jako spojili, tak dokážeme kurva velké věci. Ale to říkám já, protože nějakým způsobem se snažím jakoby, ty vole, prostě podporovat různý charitativní projekty a ukazovat lidem jako trošku jiný směr a cestu. Jo, nemusí to takhle přece mít sobě hozený jako každý, to je v pohodě. Jo, jenom to je taková jako moje vize, že než se vole hejtovat, tak se zkusit víc jako vole zamyslet a bavit ty vole nad tím, pojďme se spojit a pojďme udělat nějakou věc jako společně ty vole. Jo, za mě. Jinak prostě v jeden moment jsem prostě řekl, hele, končím s váma vole se všema, mám vás vole úplně na péru ty vole prostě, vy mě stejně jenom hejtujete, pomluváte, nikdo mě neznáte osobně, všichni mě znáte jenom z netu. Všichni vidíte potetovaný ksicht, všichni o mě měli tendenci říkat, že jsem prostě feťák a smažka na základě toho, že prostě mám potetovaný obličej, ale všechny ve finále sralo jenom to, ty vole, že jsem prostě vidět, mám nějaký úspěch a zvedají se mi prostě sledující, to je celý, ty vole. Jak jsi teď říkal, ty se věnuješ třeba i charitě a to poměrně často, jak už jsme říkali, teď pojedeš pomáhat na Ukrajinu, občas děláš nějakou aukci třeba svých fotek, vždycky na dobrou věc. Proč se věnuješ takhle moc charitě? Je to tvoje životní poslání? Přivedlo tě k tomu třeba to, že jsi zažil, jak jsi říkal, život na ulici a prostě jsi taky šáhnul někam, kde lidi potřebují pomoc? Jaká je podle tebe nejhorší lidská vlastnost? Za mě to lhostejnost k neštěstí druhých. Protože když se na sebe mezi sebou vyserem, ty vole, prostě, tak bude na světě fakt špatně. Jako. Když nás nebude zajímat, jak se má Franta Vomáčka odvedla, ty vole, když mu prostě zrovna, když prostě bude úplně v hajzlu, teďka mluvím prostě o tom, že je prostě hrozně důležitý jakoby pomáhat. Pomáhat prostě druhým. Když mám tu možnost pomoct, ty vole, tak to prostě musím udělat, jako to je jednoduchý. A co se potom týče jako lidí, kteří jsou nějakým způsobem vidět v médiích nebo na sociálních sítích nebo tak, tak bych skoro i řekl, že to je jako trošku jejich povinnost. Jako. Já si myslím, že vždycky jsem říkal jednu věc, že pokud jednou budu někde nějak jako víc vidět, tak se budu snažit o to lidi prostě motivovat. Motivovat prostě dělat věci jako jinak a líp. A teďka s tím dosahem, který mám, tak to prostě dělám. Jo? Já mám, myslím si, že si to můžu dovolit říct, jako takový úžasný dar v tom, že dokážu lidi opravdu namotivovat a dokážu je spojit. A dokážu je spojit v jednu věc, kterou se jakoby zamanu a dělám ji potom společně a má to efekt. A takových věcí už se povedlo x za ty 3,5 roku nebo 3 roky, co mám stránku. Jo, takže za mě je třeba tohleto hrozně důležitý. A já si nemyslím, že to je nějaký mý poslání nebo tak. Já si myslím, že je to naprosto normální věc, která by měla pramenit z duše každého člověka, pokud je normálně smýšlející jedinec. A jinak ano, asi to bude i... Ne, určitě, to souvisí s tím, že jsem prostě byl na ulici a neměl jsem úplně jednoduchý život. V tu dobu se taky našlo x lidí, kteří prostě pomohli mně. Já neříkám, že teďka něco splácím společnosti, já si jenom myslím, že se prostě nějakým způsobem stejnou měrou revanžuju a když mám tu možnost dělat ještě nad rámec, tak to dělám. Který charitativní projekt ti za ty 3 roky udělal vlastně největší radost? Co se nejvíc povedlo? Ty brjo. Nejvíc. Hele, když, já nevím, když odmyslím takový ty věci, že prostě třeba jenom přesdílím s nějakým motivujícím textem projekty na Donio třeba, protože mě dost často píšou lidi jako zprávy, prosím tě, mohl by si zveřejnit tenhle příběh a tak dále, tak čas od času jakoby něco vyberu a podpořím to. Teďka aktuálně vybíráme na nový elektrický vozík pro jednoho kloučka, myslím, že Vojta se jmenuje, kdy vlastně jeden večer, než jsem nazdílil příspěvek, bylo vybráno z 60 tisíc 8,5 tisíce. Já jsem nazdílil příspěvek, který měl hrozný fame a do rána tam bylo asi 30 tisíc, třeba jako polovina té částky, což je jako skvělý. Ale ty vole, na co jsem nejvíc hrdej? Hele, já ti to nepovím, ty vole, já jsem ty vole na každou 20, kterou hodím ty vole bezdomovcovi, nebo ty vole prostě na vybraný prachy na Ukrajinu hrdý asi úplně stejně, protože to je prostě dobrá věc, ty vole. Tak máme na jedné straně dobré věci, charitu, a na druhé straně přece jenom to, že velmi často skrz urbexy třeba porušuješ zákon. Hmm. Jak to vlastně vychází morálně? To se nedá srovnávat. Já zákon porušuju do té míry, že páchám přestupek. Pokud páchám přestupek, tak si nemyslím, že úplně nějak razantně porušuju zákon. Nedělám trestný čin. Jo. Kdy se v Urbexu dá udělat trestný čin? Když si Urbexu něco odnesu.
Jinak to je vždycky jenom přes. Když vylám vstup, když prostě něco odnesu jako zloděj, něco ukradnu, v ten moment páchám trestný čin. Do doby, kdy nic neodnesu a kdy neporuším prostě objekt natolik, abych si tam vytvořil vstup, tak páchám jenom prostě přestupek s maximální blokovou pokutou 3000 korun. Když jsem hledal na internetu informace o Urbexu, tak Urbex má takové pravidlo, že se lokace velmi často nezveřejňují. Mm-hmm. Většinou se třeba přidají nějaké fotky, mm-hmm. klidně to jsou blogy, stránky, ale většinou bez místa, pokud to není prostě třeba nějaký velký zámek, který stejně by lidi velmi rychle našli nebo ho prostě znají. Jak často se tohle poruší a jak se potom ti urbexáci dívají na někoho, kdo zveřejní třeba místo takového klenotu? Jasně, nevím, jak to mají ostatní, je mi to upřímně jedno, já se snažím příspěvky dělat tak, aby podle mých fotek a textů nebylo nic dohledatelno. A pokud už tomu tak je, tak je to u objektů, který už mám třeba ověřeno, že jsou zabezpečený, jsou v přestavbě třeba, jo, nebo prostě jakýmkoliv jiným způsobem už to není urbex. V ten moment potom jakoby klidně vytáhnu album svých fotografií a napíšu plnou historii toho objektu, protože to mnohdy je strašně jako zajímavý čtení, ale to už dělám s jistotou toho, že ten objekt už není urbex. Alba fotografií, ty hodně fotíš a v podstatě tvoje tvorba na Facebooku se na tom i do velké části zakládá. Mluvili jsme o tom, že se v těch fotkách snažíš předat i nějakou emoci z toho prostoru, pokud to říkám dobře. Jakým způsobem tohohle docílíš? Protože mám podle tvé komunity pocit, že se ti to daří. Je to hlavně o tom místu z 90%, anebo je to i o umění fotografa a prostě o tom extrémně přemýšlíš, jak to tam zachytit? A to je hrozná prdel totiž tohle, protože mě v životě nenapadlo, že budu jako cokoliv fotit, jo. Já jsem nevystudoval fotku, ty vole, nikdy mě nenapadlo, že fakt jako budu cokoliv fotit, ale s příchodem opuštěných míst vlastně jsem začal jako navnímávat, že prostě mám fotovoko na tyhle prostory. Já ti ty vole nenafotím jako děti ve školce, no. Ani v oběd, ty vole, prostě v restauraci, to je na hovno, ale prostě přijdu na takovýhle opuštěný prostor a na mě ty objekty křičí. Jako, co mám fotit, já to vidím. Miluji symetrii, třeba prostě na těch fotkách je to jasně vidět, jo. A ty další věci, jako, nevím, jak ti to mám popsat, já to tam prostě vidím. A v ten moment, kdy to zaberu bokem, mobilu, foťáku, prostě mým bokem, už v ten moment, když to pak vidím na tom displeji, pocituju jakoby takový jako štěstí ze sebe sama, že prostě už vnímám, že ta fotka bude dobrá. A pak si pohraju v procesu prostě s tím, aby ta fotka, než ji někam postnu, aby na mě prostě, na mě osobně působila fakt jako kvalitativně velmi dobře a aby na mě pouštěla ty emoce, které já jsem tam zažil. A když vím, že tohle z té fotky cítím a pošlu to do světa, tak vím, že to bude fungovat i na ty lidi, kteří prostě jsou na druhé straně ty vole internetu. Které urbexové lokace obecně přenášejí ty nejsilnější emoce? Jestli to jsou třeba nemocnice, jasně, velmi často nějaké blázince, zkrátka místa, která by si člověk spojil s nějakým hororem, anebo to prostě může být třeba dům, o kterém by to člověk vůbec nečekal? A za mě to jsou jednoznačně jako vily a domino, když jsou jako vybavený, protože tam úplně nejvíc jako vnímáš energie těch lidí, kteří tam žili, jo, jako já to vždycky přirovnávám k tomu, že když přijdeš do takového baráku, který je 20 let opuštěný a takhle tam ty vole na stole máš prostě hrneček ty vole a talířek od poslední snídaně těch majitelů, jako, tak do prdele víš, jako, že to je fakt energeticky hodně silný. Do toho tam chodíš a vidíš jako korespondenci, ty vole, fotografie, prostě rodinný, hračky, rozeslanou postel, ty vole, nad tím, ty vole, obraz, vole, fotka ze svatby. Tak v tenhle ten moment si myslím, že teda mně se třeba děje to, že v takovémhle objektu dokážu být jako opravdu velmi dlouho a z takových jako různých indicí si poskládávám vlastně jako opticky život těch lidí, kteří tam žili a dostávám se k tomu, kdo to vlastně byl. A to je teda potom jako hodně silný. Takže myslím si, že opuštěný domy a vily jsou na tohle, na co se ptal vlastně asi jako takový, to jsou taky nejvýraznější jako prostorově nejvýraznější jako emočně takové jako objekty. V případě těchto domů, kde najdeš ještě poslední snídaní a takhle, tak to většinou, pokud usuzuju dobře, bývá tím, že majitelé prostě umřeli, nebo se někde ztratili, nebo tak? Tak dost často je to o tom, že majitelé třeba umřeli a jejich dědicové nejeví zájem o ten objekt. No, je vlastně jako jedno proč, o něj nejeví zájem, ale nejeví a v ten moment prostě objekt začne chátrat a stává se z něho takováhle časová kapsule. Stává se někdy, asi ne moc často, jestli vůbec jsi to někdy zažil,
Že bys třeba podle fotek narazil na někoho, kdo by se ozval, že v tom domě někdy byl? Třeba ještě za doby, kdy tam žil ten daný člověk, nějaká prababička nebo jo, tak? Jo, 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 takhle jsem se už i vlastně jako skontaktoval s pár lidma. Já jsem našel, já už teďka nevím, kdo to byl, máme nějakého strašně známého slavného jazzistu, který žije v Americe. A já jsem našel dopis, kdy jeho snad babička, tady toho jazzovýho hráče, zmiňuje v tom dopise ještě jako úplně malýho kloučka. A já jsem se nějak dogoogloval k tomu, že jsem zjistil, že to je jako on. A psal jsem mu mail a poslal jsem mu oficiálně ten dopis a on mi jako hrozně děkoval. To bylo jako strašně hustý, ty vole. Já si nespomenu na to jméno. Ale mám to někde na Facebooku, prostě jako v příspěvcích, prostě, že to fakt dávno. Ale tohle bylo jako třeba, to bylo dobrý, no. Teď jsme mluvili o fotkách a součástí urbexu bývají velmi často i nástěnné malby nebo grafity. Ty se občas taky na něčem takovém podílíš a v podstatě tvoje jméno se v médiích objevilo třeba v případě stropové, nebo ne stropové, velké malby na střeše s názvem Modlitba, kterou jste vytvořili ve dvojici s kolegou. A je to vlastně malba na střeše opuštěného objektu, která, a byly tam takové spekulace, že je vidět z vesmíru a takhle, zkrátka je opravdu velká. A když si lidé najdou tuhle modlitbu, tak obsahově je to nahá žena s nějakým erotickým podtextem, jestli to říkám tak nějak kolem a kolem dobře. Ne, ty vole, to čeká na sněhovou vločku, ne. Rozumím. Proč jsou to velmi často právě takhle zobrazené ženy? Takhle, za prvý, tohle to jsou díla kamaráda J.V. Mindstrikea. Abych to jenom uvedl na pravou míru. On je autorem modlitby, která je na té střeše na těch 600 metrech čtverečných. Je to jeho námět, on je autor. Já mu pouze pomáhal tu střechu vybarvit. Jo? Takže to jenom pro začátek. A co se týče toho, proč se někde objevují na stěnách nahatý ženský, naspirovaný, tak to se musíte zeptat jeho, ne mě. Takže to je prostě z jeho hlavy, jeho styl, jasně, jeho způsob. Co nejradši nacházíš v urbexu ty? Teď jsme se bavili o tom, že někdo prostě rád kreslí nebo teda maluje takovéhle ženy. Jaký je styl tebe, jakožto tvůrce, jakožto fotografa, jakožto člověka, který objevuje? Já miluji tu symetrii, to znamená, že když jsem v opuštěném prostoru, tak se snažím najít něco, úhel pohledu, který bude na fotce symetrický, lehce děsivý díky své opuštěnosti. To se mi líbí. To znamená, že třeba dlouhý průhledy jako chodbama je jedno, jaký to je objekt. Opadaná omítka, rozpraskaná, po otvíraný dveře, na kterých je třeba popraskaný lak, tak v tenhle moment, když to vyfotím přesně jako na střed, rovinky, vytáhnu si barvy a stíny prostě na těch opadaných, prostě pokroucených jako omítkách a to, tak to je něco, co třeba jako hledám, ano. To je něco, co jako na urbexe hledám, jako vyložení takovýhle záběry. To mě baví. Teď jsem si tuhle scénu živě představil a uvědomil jsem si, že když se dívám na tvoje fotky, tak mám velmi často pocit, že kdybych na tom místě byl místo tebe, třeba někdy večer v noci, takže by se člověk prostě bál. A nejenom toho, že ho tam někdo potká, že se mu něco stane, ale řeknu to úplně laicky, člověk by se tam bál duchů. Jo. Věříš na ně? Jako takhle. Nechci do toho úplně zabrušovat, tak by řekl jeden náš známý bývalý politik, ale do jistý míry jsem jakoby nevěřil. A pak jsem teda jako měl na urbexu, hodně specifickým urbexu, zkušenost s něčím, co doteď si neumím úplně racionálně vysvětlit. A dokonce mi to život ovlivnilo natolik, že jsem jako třeba půl roku žil v tom, že jsem na sebe fakt nalepil nějaký hodně špatný energie, který mě jako ničej, a to dost, a nejenom jako psychicky, ale fyzicky. Abych se k tomuto tématu už jako nechtěl vracet, není to pro mě úplně dobrý na to vzpomínat, ale když ti mám odpověď na otázku, tak ano, jako věřím na duchy, ale jinak, než to možná myslíš ty, já jsem ateista, ale asi bych to slovo neměl úplně používat v tomhle kontextu, protože věřím na to, že energie, já věřím na energie,
A energie člověka prostě po smrti někde nějak jako funguje. A myslím si, že energie mrtvých lidí jsou to, co někdo jiný může nazvat jako duchem. Takže asi jo, věřím na duchy. Když tak o tom nemluv dál, jenom se zeptám jiným způsobem. Když mluvíš o energiích po smrti, může ta energie, pokud s tím máš zkušenosti, být dobrá i špatná? Určitě. Jako je člověk prostě za života buď dobrý nebo špatný, tak nebo takhle. Člověk se narodí vždycky dobrý a pak záleží už jenom na tom, co si z života veme, jak ho to sformuje. To zlo se v něm teprve rodí. Ale potom ta energie, si myslím, že pokračuje přesně dál taková, jako byl ten člověk jako živoucí schránka. Takže prostě ano, myslím si, že energie jsou dobrý a špatný. Respektive jsem přesvědčený o tom, že jsou špatný energie. Posuňme energie takovéhle nadpřirozené k energiím úplně každodenním. Každý člověk má nějakou energii. Někdo říká, že ho třeba energicky nabíjí sluníčko, někoho nabíjí práce. Co nabíjí energii tebe? Mě? Vidět šťastného svýho syna, vidět šťastnou svou holku, zajít si na urbex, vylízt si na komín. To jsou věci, které mě rozhodně vždycky nabíjí energii. Pokud někdy tvůj syn začne takhle hodně aktivně dělat urbex jako ty, budeš za to rád nebo budeš mít třeba strach, jak by asi měla většina rodičů? Pokud se rozhodne, že bude baleťák, tak mu koupím lepší baletní boty a začnu se kvůli němu učit balet taky, abych mu ukázal, jak se to dělá. To samý to bude s urbexem. Já mu nikdy nic nebudu zakazovat, ale vždycky mu ukážu prostě, jak to dělat tak, aby se neublížil. To je jednoduchý. I ten balet? I ten balet, kurva. Jaké jsou ve společnosti největší mýty o urbexu? Mýty? Jo, urbex musí být nutně bez elektřiny. Ne, to není pravda. Je spousta opuštěných míst, kde funguje elektřina. Chci teďka úplně vysvětlovat, proč to tak je, ale je to tak. Takže takový ty mýty o tom, že každý opuštěný místo je bez elektřiny, to není pravda. Zároveň spousta lidí jakoby... Některý urbexery napadá z toho, že když kouká na jejich fotky vybavených objektů, o kterých tvrdí, že jsou dlouho opuštěný, že tam kurva není žádný prach. No on tam není prostě prach, protože pokud člověk ví, z čeho se tvoří prach, tak pokud je objekt jakoby uzavřený a nepohybuje se tam jako člověk a neodpadá z něj suchá kůže a takové věci, že jo, tak tam ten prach fakt jako není. No. Takže to je další takový mýt, že na urbexu musí být nánosy prachu, není to pravda. To jsou takový dva asi největší jako mýty. Jo, že prostě na urbexech není elektřina a musí tam být nutně nánosy prachu. Že čím díl opuštěný místo, tím větší vrstva prachu, to není pravda. Ejči, jaké jsou tvé plány do blízké i delší budoucnosti? No, tak teďka má teda vycházet hlavně kniha, takže je jasný, máme domluvený s nakladatelstvím Epocha sérii přednášek, autorského čtení a tak, takže to mi asi zabere dost času, ale je to v návaznosti na tvoji otázku. Já si chci živit jako takový specifický freelancer, kdy z malinka té části se mi to teďka daří, ale chci, aby to bylo mnohem lepší a aby mě to plnohodně živilo. To znamená cestovat za zážitky a psát o tom. A moc bych si přál, aby mi tohle vyšlo a abych se tím dokázal jakoby živit. A, takže tak, to jsou takový mý plány a vize. No. Dál prostě dělat urbex, dál dělat, co mě baví, cestovat kvůli tomu tak jako doteď, ale víc o tom psát a hrozně rád bych byl teda, kdyby se mi ještě povedlo víc prorazit s fotkama. Dal jsem si za úkol to, že do konce tohoto roku jedna z mých fotek prostě vyjde buď na obálce časopisu Lidé a země, Koktejl nebo National Geographic, tak to taky kurva bude. Takže tak, no. To jsou takový mý jako velký vize a cíle, který si myslím, že nejsou vůbec nedosažitelný, takže se zatím dost jdu. Tak Ryči, já ti za sebe i za celý tým Suterénu přeju, ať ti tyhle cíle vyjdou co nejrychleji, co nejúspěšněji. A taky ti samozřejmě přeju, ať dobře vyjde tvoje blízká cesta na Ukrajinu, ať tam pomoc předáš. To byl Ryči, známý český urbexer a autor facebookového blogu Unlimited Freedom, kterému brzy vyjde kniha. Ještě jednou, Ryči, díky za to, že jsi byl v našem podcastu. Díky.